Ahoj, vítám vás u mého speciálu. Dneska tu mám speciálního hosta, Helen. Čau. Žije momentálně v Dubaji a přesvědčil jsem ji k tomu, že ji naučím hrát Clash Royale. No, já jsem teda vůbec nikdy v životě žádnou hru nehrála a vůbec nevím, co to je. Ale vím, že to můj brácha hraje, takže jsme si půjčili jeho account. A jo, jdeme na to? Tak jo, jdeme na to. Takže já sbírám někde mince a potom jako si kupu tady ty paňáčky. Ano, přesně tak. A tady to jsou gemy. Za gemy si kupuješ za opravdické peníze. Takže ty si kupuješ za ano, peníze, můžeš si zakupovat za peníze za ty věci. A ty peníze, nebo tady ty gemy za peníze, si můžeš potom koupit goldy, jak vidíš. No tak doufám, třeba... že můj brácha si to nekupuje, ale za peníze. Co já vím. Protože on používá můj iCloud. Každá karta stojí nějaký elixír. Vidíš, tady ta karta třeba stojí 5 elixírů, tady ta karta stojí 1 elixír, tady stojí 3 elixíry. A karty se potom dělí na jednotky a spely. Spely jsou kouzla. Jako z obrázku většinou víš, co to je. Tady to jsou nějaký prostě barbaři. No ale z obrázku fakt nevím třeba, co je tohle. No vidíš, že to jsou nějaký letající prostě minioni. Víš, tady, rozklikneš si to? Já vím, že v tvém světě to třeba je něco, ale v tvém světě nevím, jako co to je. Jak lidi tady to hraje, třeba nestane se ti, že nemáš soupeřníka? Ne, to se nestane, to ještě se neviděl, že by se to stalo. A co je tady to? Tady to díváme za záznam, jak oni hrajou. Ty se můžeš podívat na záznam. Jo, můžeme se podívat na záznam, jak kdo co hraje. Ale jediná hra, kterou jsem hrála, bavila mě, bylo to Plants vs. Zombies. Nebudem se k tomu vyjadřovat. To je dobrá hra, ale... Takže po menší pauze jsem to Helen trošku vysvětlil, co se jak hraje a vytvořili jsme spolu deck, který trochu ovládá teda. Já už tomu trochu rozumí. Trošičku. Takže tentokrát necháme na ní, ať zahraje sama proti počítači. A před chvilkou jsem to vyhrála, to jsme nenatáčeli, ale zrovna. Bohužel, nějak to vypadla kamera. Jedna moje jediná výhra a nic. Hele, tak jo, tak já jako čekám. Tak já si teďka počkám. Kdo si počká, ten si dočká. Takže já si teďka dám tady toho velkého uplouda. Proč si ho dala dozadu? Protože ty si mi řekl, ať to dám dozadu. A teďka mi ho... Nezničil, utočil, uspal jenom. Počkej, tak teďka vezmu si třeba tady... Počkej, ne, jednotky za tím. Jednotky, jaký jednotky? To je jedno, třeba tohle dáš za ním, jo. A třeba tady to dáš taky zde. Ne, tak to dám sem. Ano, přesně. Vidíš, oni žijou a zabijou tady toho. Tak teďka tohle třeba jo, jsem. Jo, přesně. Ty jo, ty to už umíš. No. Vidíš? Teďka jo. Vidíš, jak mu to ničíš? Počkej. Tak teďka, když tady toho hodím sondu sem. Nepotřebuješ, on je tam jenom jeden, víš, on to nepřežil. On to nepřežil. No vidíš, a teď půjčuješ třeba tady to, aby si tady to můžu hodit bombu sem? No můžeš, ale je to zbytečný, protože to ubereš jen 200. Co je tohle to? Takže hodíš třeba sem, no a prostě zase půjčuješ. Toho pána sem? No třeba. A že budeš pušovat zase na tu stranu, aby si zničila tady tu věž. Dáš teď tady toho? Před něma. Proč před něma? No, nepřežil, nevadí. A protože chceš ničit tady tu hlavní věž. Takže počkej, já udělám zase znova tohle. Přesně. A to je moje jediná strategie, že dám toho velkého a pak toho draka. Ano. To je jediná moje strategie teďka. Zatím takhle, to je taková strategie u všeho. No ale pomož tomu drakovi, dej tam třeba tady ty dolů. Tohle? Ne, tady to. Tady co ty... tohle? No, Archers, no. Kam sem? No třeba, abys pomohla. No a nevidím, on to přežil i bez tebe. No jo, no. Já mám taky trošku další vedení. Nevadí. Tohle sem? Třeba, vidíš, ale koukej na to, teď už skoro vyhráváš. Vidíš to? Jo, no. Vyhrávám. Má 53 životů. Takže třeba klikni další na to. Tohle sem a sem. No třeba, no. A čau. To tam doletí. Vyhrál jsi. Kongratuluju k druhý výhře, kterou jsme tentokrát nahrávali. Vyhrála jsem i 3 korunky. No. Trainer Martin nic nevěděl. Vyhrála dokonce i nad tím, než skončil čas, který trvá 3 minuty. Teda 1.40 ráno teďka. Ale to je v Dubaji, takže v Čechách je teprve 12, jo. Půlnoc bude. Já už tak trošku napůl usínám, ale u toho, jo. No. Bohužel jsme nestíhali a dneska poslední večer tady učím Helen hrát. Děláme speciál pro vás, tak doufám, že se vám to bude líbit. Jdeme dál. Takže tady to je náš plán. A tak teď jdeme na ostro proti reálným hráči. Hele, tak koho si vyberu? Koho se, můžu z někoho vybrat? Ne, nemůžeš. Vybírat se to samo podle tvýho úrovně, kde seš. Tady to jsou tvoje karty. Pamatuj si je. Musíš si vědět, co jak hrát.
Takže prosím, dej battle a hledajte někoho online. Po celém světě. Počkej, já myslela, že budu hrát proti někomu z tvýho klanu. Jo, tak to potom. Legendary. Teď hraješ proti někomu úplně random. Má 1860 trofí. Takže počkáme, co udělá třeba. On čeká asi na nás. Taky čeká, taky čeká. Nevadí, začneme třeba. Vidíš, ptal jsem, takže dáme třeba úplně draka dozadu. Draka dozadu. Dozadu, tady to vepředu. On bude útočit na tato stranu, musíš tady tu, takže dáš lučišníky teď sem na tato stranu. No to moc dopředu. Nevadí, teď fireball a nechal se jim mít oba dva. Ano, přesně. Jo, není tak strašný. Jo. Co teď? Přežila jsi to, vidíš, ta radši útočí. Teď počkáme, teď máme být. A to kolem mám dáda zadu teďka. No, ale počkáme, až bude mít víc elixiru, abychom se mohli bránit. Jo, když to dáme dolů. No. A co to, co ježiš, to ty dělá? Tak ptáky dolů, vidíš? Musíš dát tak, on dal hodil dvakrát, má zrcadlo, to má zrcadlo dvakrát sebou. Co teď? Tohle? No, třeba do zádu. Ne, na tu pravou stranu třeba, no na levou, taky dobrý. Vytušeš na levou stranu. On teďka nebude chápat, co dělám. No, teď dáš draka sem třeba, aby si zničila tohohle, toho malýho baťováčka, přesně. Ne, to moc dále, je to moc blízko. No, teď dej Archer zatím, musíš mít podporu za tím jednotkou. Ale ne, on má level 6 už. Co teď? No ti to zabije moc rychle. Teď třeba dej tady ty barel a hoď to sem. No. Víš? Dej ti damage. Hele, já mi damage, koukej, už má 800. Co teď? Teď tady to je pozemní jednotka, takže dáš vzdušnou jednotku na ní. Ona tohle? Útočí, ne, vzdušnou jednotku. Tohle, no. Kam sem? No, na ní. No. Sem? No, přesně, třeba. Víš? Mám tady to dát takhle sem? Ne, protože on to zabije tady to. Zabije to ve jednotky, vidíš, umírá. Co toto? Ne, počkáme chvíličku, co udělá. Možná hodí balon, tak to zabije. Co mám dělat? No, tak, tady to. No a jde na ní. Ne. Přímo na ní. Přesně, a to zabije? Vidíš? A teď dej třeba ten fireball třeba na něj. Ten. No. Dej Archer sem, vidíš, musíš bránit. Myslím, že útočí na tebe, vidíš, musíš bránit co nejvíc. Co teď tohle? Tady sem dozadu, dej sem dozadu. No a uděláme poslední push, abychom zničili tady tu věž. A co teďka? Teď dáme třeba draka za ním. Počkáme, máme pořád čas, vidíš, že mám hodně elixíru. No a teď dáme úplně za ním, úplně ještě za ním. No. Dobře. Co teď? Teď tady bráníme, obrání, víš, hoď to, no. A hoď tady to třeba, tady to barel sem. Se zničíme. A teď fireball tam, zničíme mi toho draka. Zničíme tady toho. Vidíš, je to tam. Máme první věž dole. Teď dej Archeros, rychle a brání. Kam? Tady bráníme tady vzadu. Sem. No. Bráním proti tím. Tady, teď ty jednotky sem. Rychle tady proti tomu, ať ti je zničí věž. Ale ne, on nám zničí. My jsme zničili obě dvě věže. Počkej, to je nějaký agresivní. Co teďka tohle? Nic, 5 vteřin a my vyhráváme 2-1, Helen. Vyhrála si proti reálnému člověku. Jo, vyhrála. Gratuluju. Děkuju. Zničila si dvě věže, i když nevím vůbec. Ale vůbec nevím, co opravdě, já jsem se taky vnímal jenom levou stranu. A vůbec nevím, jak Helen zničila druhou věž. Já taky vůbec nevím, jak jsem zničila druhou věž. Ale každopádně vyhrála to. Prostě jenom jsem tam. Takže máme první výhru. Hele, získala jsem mýmu bratrovi plus 30. 30 trofy, to jsou ty trofeje, kam prostě to se tak stalo. Tak jo, ještě mu chybí tak jako 4000, no, aby to dohnal. Tady můžeme víš, sedět celou za výhru si získala nějaký goldy? Hele, já chci zkusit někoho tvým klanu. Takže, počkáme. Hele, našel se nějaká hnedka. XX Killer. Ahoj, XX Killer. Takže Helen bude teď hrát, necháme to celý na ní. Hele, ale nemám toho velkýho, teď já nevím, nemůžu. Takže teď budeme bránit, teď počkáme, co dělá. Vidíš, rychle, bráň. Kam? No, ne, před ním, oni umřou. Tak co teď? Nic, počkáme, co udělá dál, už máme spely. Vidíš, tak to třeba teď dej na jednu stranu, dozadu. Co, sem? Dozadu, úplně dozadu, za hlavní běž, no, třeba. No. A tohle? No, teď třeba nad ním. No, ať se nedostane k věži, ale ne. On se tam dostal. A co tohle? No, teď to kašli, teď tam hoď tady toho velkýho. Kam? No, tady před tou drakem malým. Oh no, nevadí. Teď hoď tady ten barel zatím, za věži. Ale no tak. Nevadí, dostal se nám drak. Co tohle? No, teď Archers, teď Archers sem dozadu, ať bráníme, no tady a bráním proti tady tě, vidíš?
Co teď? No, teď jsme na tom špatně. Máme 755 životů a má 1500 životů. Hmm. Počkáme, tak? Počkáme, až budeme mít zase víc elixíru. A když můžeme bránit, když něco dáme dolů, chápeš? Hmm. Killer je killer. Takže jdeme na pravou stranu, jo? Na pravou? Jo. To teď, co teď, co teď? Takže třeba tady to, dej na pravou stranu. Dozadu, dozadu, zase pušujem, no. A proč musíš mě dát dozadu třeba? Protože, aby si nabrala ten ráz, aby jsi měla elixíry potom tady, abys mohla dát víc, když budeš na věži. A co teď? No teď nic, teď zabijem tady toho velkého. Dáme draka dozadu úplně. Tady? No. A dáme Gianta, vidíš? Kam? Dáme ho teď dopředu, úplně dopředu, no. Ale ne. A teď dáme tady to. Kam? A rychle, k věži. No. On to nepřežije, Giant, ale mohl by nám něco vytankovat, vidíš? Ale ne, on ví, co hraje totiž. Co teď, co teď, co teď? Nemusíme bránit. Teď dej obranu na pravou stranu. Tam? No. Třeba. No a dej třeba tady to dopředu úplně. A teď dej draka, nebo ne. Kam? Dej tady toho, mega minion, nebo ne, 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 ne. A proč? Protože on brání tady tím, myslím, že hodí spell, víš? Nevadí. Dej draka dozadu úplně. Sem. No. No ne, na levou stranu vidíš, že musíš bránit. No, dej pravý doprava Gianta, pravo Giant, Giant, ať to přežije, ať přežije věžka. Ano tak. Dej tady toho. Kam? Do pravý, musíš ubránit. Ježiši, proč jich má tolik? Co tohle jsem? No to je jedno už. Teď nezískáme, musíme zničit tady tu věž, máš 1500, ona ničí už obě dvě věže, vidíš? Co teď? Co ty mám dělat? Něco už, prostě musíš pušovat, obránit. Co to? No a třeba sem. Co tohle? Na pravou sem. Stranu, no. No. Tohle? No už je konec, vtedy, prohráli jsme. Nevadí. Až se prohráli proti killerovi. 1-0, ale to nevadí, nezničil nás na 3. A to, že to hraješ poprvý. Proti Čech e-sport. Lů, trtet mě zabije, až se zase přihlásí znova. Řekne, Takže pro dnešek bychom měli konec speciálu. Doufám, že se vám to líbilo. Helen, náš host, doufám, že se něco naučila. Ale snažila jsem se. Vážně se snažila, viděla jsem to sami. Měla jsem 3 výhry. V životě nehrála vůbec žádnou takovouhle hru. A představte si to, že dneska vyhrála. Naučili jsme jí trochu základy. Vyhrála proti počítači a vyhrála dokonce i proti reálnému hráči. Každopádně nezapomeňte dát tady tomu videu like, protože fakt Pepískovi pomáhá. A nezapomeňte dát i odebírat. Pro další videa, které pro vás chystáme, i chystám nějaký speciální, jako jsou Grandy a tak dále a tak dále. Děkuji moc. Tak jo, mějte se. Ahoj. Mějte světlo moc žlutý, vypadáme moc žlutě. Vidíš, že vypadá mi celkem žlutě, viď? Jo, no. A kde to nastavit? Jako, co? Jaký žlutý? 3, 2, 1, teď.